Čau všichni, já vás zdravím opět u dalšího videa z projektu Zomboid. A říkal jsem si, natočit tady tenhle víceméně nudný díl, nebo ne. Každopádně, ještě než řeknu, co mám vůbec v plánu dělat, tak dej like na video, odběr na kanál a zvoneček, ať ti nic neuteče. Tak, a teďka teda, co mám v plánu dělat. Já jsem tady trošičku nějakou chvíli ještě hrál po konci minulého videa a udělal jsem si tady ten batoh, jak jsem říkal, že potřebuju ty G-noviny na vylepšení batohu a podobně, takže jsem vzal tady ten velký batoh a vylepšil jsem ho až na tier 3, což mi dává možnost, jak kdyby tady si dávat do slotů různé věci, například právě butolu s pitím nebo vysílačku, obvaz a takovéhle z ty hovadiny. Případně tady ještě potom jsou nějaké antility sloty na třeba plácnu svářečku. Jinak další point, zjistil jsem, že mám svářečku dokonce i z lahvy, už jakože fakt jako svářečku. Nemám jenom tu trysku, nemám zvlášť tu bombu, mám už to dokonce v kupě. Tak, potom si tady můžeme dát nějakou tu lampičku, nějaký balon. OK. A potom jsem si ještě hrál trošičku z garáži. Já si tady jenom nařežu ještě prkna a ukážu, co jsem teda udělal. A uvažoval jsem ještě, co by se potom dalo nějak jako doplnit nějaký ten čas do toho videa, ať to není zase jako úplně na 5 minut, ale zase ať to není na hodinu. Takže doufám, že mi to nevyjde na hodinu, mně se to fakt nechce potom stříhat. Nebo nestříhat, čekat, než se to vyrenderuje. Tak a uvažoval jsem, že bych zkusil jít rybařit. Kousek odsaď by měla být řeka. A jelikož já mám nějaké to rybářské vybavení a mám i ty pruty nějaké, tak by se to dalo možná jako nějak využít a zkusit si sehnat jako nějaký jiný zdroj obživy, než je lootování baráků. Tak, kolik těch prken ještě poberu? Jedno. A tady? Kulový, dobrý. Tak, ono už teďka jde vidět. Trošku doplnil jsem zbytek. Ne, počkej, to jsem trošičku podělal. Vezmi tu sekeru. Šup. Víš, jak jsou sekery drahé, kámo? Počkej, proč to nemůže sebrat? Ani na Zara to nemůžu vzít. Vůd. Tak hlavně na to nesmím zapomenout, že i tu mám. Já jsem vlastně přetížený strašně. A ono, jo, počkat, ono to má vlastně jinou hmotnost, když to vezmu do inventáře, než když to vezmu jako do ruky. Já jsem to možná rovnou si mohl dát jako vybavit obou ručně. No, to je jedno, teď už to nechám tak. Každopádně doplnil jsem tady konečně všechny podlahy, zabralo mi to asi 10 minut. Plus máme dveře, jo, tady jsou další dveře, nebo ještě nejsou, ale budou. Z toho důvodu, že já jsem se díval, jak se dá postavit střecha. Střecha se nedá bez schodů prostě postavit. A než to dávat tady ven, aby mi chodili jako zombíci po střeše, to nechci, takže jsem to dal tady dovnitř. S tím, že to bude jak kdyby oddělené venek vnitřek tady těmahle dveřma. Jo, takže tady ještě musím postavit potom nějaké stěny. Tady uděláme z podlah další střechu. A teďka nevím, jak ono to tady přesně je. Ale mělo by, nebo takhle, teďka nevím ani jak to vysvětlit. Tady vím, že je dřevěný pilíř, ale zase na druhou stranu nevím, jestli tady je fakt jako ta fyzika udělaná, takže když tady prostě budu mít tu střechu z těch podlah, tak jestli se mi to náhodou nepropadne, já fakt nechci, aby se mi propadla střecha. Tak, každopádně co potřebuji udělat? Já potřebuji udělat tady ještě podél toho schodiště stěnu. Aby mi to tady nějak neprofukovalo. Takže to jenom takhle rychle jako zaplácáme. Tak. Jo. Ale bohužel furt ještě nemám level dostatečný na to, abych mohl dělat ty trojkové stěny. Což je docela jako škoda. A ani nevím, na jaké úrovni mám vůbec teďka to tesařino. Na úrovni 7. Teďka dělám 7. úroveň a ono to je myslím od úrovně 8, ne? Ne, od úrovně 7, tak to máme za pár, bomba. Hej, já jsem chtěl oknem, ať prolezeš, ne dveřma. Nebo ještě lépe,
přes plot. Tak a my potřebujeme jednu kliku a dvoje panty. Jo. Hřebíky mám vůbec? Já nevím, kolik mám hřebíků, já jich používám tolik a nevím ani kolik jich... A, mám jich dost. Tak. Teďka to trošičku oddělíme. Sice jako teď to je ještě zbytečné tady dávat ty dveře. Ale ať na to nemusím potom myslet, tak je tady dám rovnou. Aspoň trošičku uvolním místo v tom skladišti, jak kdyby svojem. I když zrovna tady toto jako... Neudělá zrovna nějak extra dvakrát velký ten prostor na to. Jo, že prostě ty panty a klika jako to je skoro kulové. Každopádně, co by se tady potom dalo ještě provést s tím vrchem. Já jsem uvažoval, že bych tady buď udělal něco jako terasu. Nebo prostě tam jenom oplotil a měl tam jak kdyby strážní budku. Jo, tu sekeru bych si mohl vzít, že? To je tež nápad. Na čem přemýšlím, řekne mi někdo? Já to chci sebrat a přímo jako se dívám mají na to, na ten button sebrat a prostě čumím na to jak tele navrata bez jakéhokoliv prostě jako myšlení nebo něčeho, nevím ani vůbec. Ono, já jsem docela dneska napitý kávou a moc mi to nemyslí, takže jsem takový nahypovaný, přitom jsem úplně mrtvý. Já jsem taky zombík teďka. A tak, šup, super. Jako původně jsem chtěl dát ty schody tady, ale já bych se neměl k ním ani jak dostat nic. Takže tady asi udělám, nevím ještě. Asi tady dám nějaké bedny na sebe a bude to jenom prostě takové... menší skladiště, když to tak řeknu blbě. Tak, budeme pokračovat ještě nějakou chvilku. Dokud mi nedojde dřevo, tak právě chci aspoň dělat trošku tu střechu. A fakt se začínám bát, jako jestli náhodou mi to nespadne. Ale počkej, když půjdu, co nejdál? Neprovalí se to? Tak asi ne, drží to zatím. Tak to je bomba. Jo, už mi došly desky. Ale jako jde to aspoň krásně od ruky. Já jsem právě čekal, že to bude kdo ví ne jak dlouho. Ale jako ideálně to vychází zatím. A docela mi nevychází čas na druhou stranu. No. To já potom možná střihnu, a až budu mít jak kdyby všechny ty efekty jako pryč, tak se pustíme do toho. Tak se pustíme na výpravu, na rybaření a ještě stejně budu muset najít, kde vůbec jako přesně, ať zbytečně nebloudím, je ta řeka. A možná se aj kouknu, aj jak to rybaření jako funguje. Protože vím, že potřebuješ prut, potřebuješ nějakou návnadu, já mám nějaké žížaly jako... nachystané na stole, myslím, nebo někde v tom skladu. Počkej, i když to možná bude stačit, to asi nesekej ten strom. Nechci to zakřiknout, ale za celou dobu, co tady jsem, tak ani jednou jsem neměl zombíka před barákem. Čekám, kdy se to změní. Nebo kdy se to jakkoliv zvrtne. Jako nechci to přivolávat, jo? Jako doufám, že se to nezvrtne, ale... Čekám na to. A teďka mě tak napadá, můžu já vyšplhat jako... Takhle? Nemůžu. Tak druhý pokus, pojď. Yes, dobrej seš. On dělal večer kliky, tak proto jako se teďka zvládl jako přitáhnout. Tak. Aspoň tady doplním tu podlahu. Ale fakt jako jsem rád, že to takhle drží. Že nepotřebuji dávat nějaké pilíře. Já jsem měl docela i problém jako zaparkovat tamto auto. Nebo ne, že problém, ale myslel jsem, že ta garáž jako bude stačit taková, jaká je. Ale bohužel jako takhle s tím přívěsem a takhle je celkem jako maličká. No.
A tak zase na druhou stranu má to být garáž, ne skladiště. A jelikož už mi zase došlo dřevo a už se blíží aj jako hodina H, což je večer, a mě už se chce fakt jako spát, tak já tady udělám střih a jak bude ráno a budu mít všechno v cajku, tak se vydáme na tu výpravu. Tak jo, já už jsem ready. Vzal jsem si teda všechno potřebné, co k tomu potřebuju, dokonce jsem zjistil, že tady bářská síť slouží a i k tomu, že si prostě na tom místě jednom dáme prostě na zem síť a do toho by se správně měli chytat ryby. Zjistil jsem, že aj dokonce se dá chytat na cvrčky, stonožky, termity a hlavně teda na žižaly. Nevím, proč sebou beru hřebíky, to asi kdyby náhodou něco, tak ať si můžu třeba na ježíše se přiklepat ke stromu. A jinak máme jako prut, náčiní, což nám vlastně tady zvyšuje jako šanci na úlovek. Vlasec, snad nebudu moc trhat ty vlasce, uvidíme. Tak, nějaké jídlo sebou určitě mám, mám sebou dokonce aj... Nemám u sebe pistol. Pistol si vezmu, bez pistole se nesmí chodit prostě ven. Akorát teďka si tak říkám, kde ona je. Já jsem ji právě neviděl na té zemi. Ale... Dobrý, už ji mám. Vzal jsem si sebou i svítilnu, kdyby náhodou, vysílačku tu nevím, proč sebou tahám, asi jen tak pro srandu králíkům. Je 8 ráno, takže já teďka vezmu auto a pojedu na to místo, nebudeme se zdržovat tím, jak pojedu. Takže za momentík se uvidíme. Tak, já jsem konečně teda dojel na místo. Je to teda tady, jak naschvál mi začalo aj pršet. Ta cesta nebyla nějak extra ani daleka, ale spíš šlo o to, že... Aha, já jsem to nechtěl položit jako takhle. Ale spíš já jsem měl právě pomalu kvůli tomu, že já tady to nemám ani probádané nijak vůbec, jako... Co a jak. A jel jsem pro jistotu pomalej. Tempomat na 35, krásně, ať to je na trojku, ta spotřeba není zas taková. Pod hodně velkým klidem. Já doufám teda, že mě nikdo nepřekvapí ze zadu. Hele, fakt můžu, já můžu normálně rybařit na cokoliv teďka tady z toho. Takže držte mi palce, ať to vyjde. Tak, připrav se a já teďka nevím, jestli ono to musí dojít celé ten bar, nebo jak ono to funguje. Že si musím kliknout nějak, nebo něco. A tak schválně uvidíme. Chytl jsem ponožky, já to budu radši dávat do batoho. Tak. Škoda, že nevidím ani za sebe, bych si to dal za sebe schválně, ať, jak zrychlím čas, ať můžu. No, teď to říkám do prčic, já jsem se lekl jak hrom. Fuj. Fuj, normálně se ve mně dušička pohla teďka. Aha, jak krváci mají. Ha. Naštěstí mám láhev v dezinfekce a... Obvaz. Sorry za ten hřev, já jsem se fakt teďka normálně málem podělal. Není tady nikdo v okolí? Dobrý. Já vím, ona to byla jako hovadina na jednu stranu, jako tady. Zrychlit čas tak moc, ale jak kdyby, já jsem to přímo zakřiknul. Doslova já jsem to zakřiknul. Tak, naštěstí nemáme infekci, byl to jenom jeden zombík, nebyla jich hromada. Nečkej, já se můžu i takhle otáčet, jo? Dobrý, tak to jo, to se mi líbí. Když se můžu otáčet, tak je to ideální. Hele, ale mám aspoň nějakého malého okounka. Ale ono se mi to dává do hlavního inventáře, já to chci dávat do batohu. Hojnost ryb 95%. Aha, ono to je jako na nějaké určité procento, že tady na ten spod nemůžu jezdit jako kdo ví jak často. Jsem třeba nevěděl. Ukaž. Dobrý, furt za mnou nikdo není. Já to zrychlím jenom jako o ten jeden stupeň. Myslím, že třeba jak teďka to dojde, tak se kouknu. Dobrý, furt je to v klidu. Ale jo, jako něco málo chytám. Když se kouknu tady. Tak jich mám kolik? To asi neuvidím, že? Hleda, že bych to rozklikl. Aha, jeden.
Ale kde ono se mi to ukládá jako takhle? Když ne do toho batohu. Počkej, já to teďka schválně zruším. Zažij nudu vařením. Aha. Zajímavé. Ale fakt já tady třeba nechytám teďka jako nic. Ono to možná jako asi nevyjde po každé, ale... Já to dám asi jako do toho hlavního inventáře. A použiju třeba žížaly teďka schválně. A je dobré, že já nemám ani teďka promoukavost. I přesto, že ono prší, tak prostě mi to nedává to, že bych byl jako nějak promáčený, nebo tak to je ideální. To zkusíme ještě trošku zrychlit. Dobrý, furt nikdo. A furt nic. A já můžu vlastně aj chytat jako na oštěb, jo? Tak to je dobrý. A, nice. Teď jsem chytl sumečka. Jo, takhle ono to tam vypisuje, jako co jsem chytl. Já myslím, že ono to pokaždé, jako co to skončí, tak mi to napíše, jako... Že zrovna si chytl toto. A tak. Tak to je dobrý. A už začíná být promočený. Tak snad z toho nebude rýmečka. Já mám dvoje rybářské náčiní, jako které je k čemu. To možná asi nějaké standardní a nějaké lepší teda, no. Ale s každou rybou si všímám, že ono to napíše jako minus 5%. Tak schválně. Co chytneme dalšího? Furt nic. Naštěstí už přestalo pršet teďka. Tak snad aspoň do těch sítí se třeba něco chytí. Nice, další. Měsíčník. To není, že nějaká ryba taková existuje. Tak, no nic. Já myslím, že tady toto bude zase stačit jako na takové kratší video. Já si tady budu ještě chvilku rybařit a potom pojedu zase domů. A zkusím si nějak udělat třeba sumce. Nevím s čím, s něčím, něco vymyslím. A tak teda děkuji, že jsi koukl na tohle video až do konce a uvidíme se teda u dalšího. Čus.